let's start the press conference after the game, Sluneta against Nymburk. Couple words about the game, coach from Nymburk, please. Okay, pretty much I think after the start we controlled the game, more or less the way we planned. We split the minutes. This is the most important thing for us in our tough schedule, and I think the guys did a good job most of the game. So we are happy for this win. We were a little bit nervous on this game because we respect the level of Ústí this season and the way they play. So it was a good win for us in end of the day. That's it. Thank you. Coach Pišestí. Gratulace do Nymburka, jak už bylo řečeno, nám se celkem povedlo pro to utkání, ta první čtvrtina nebyla vůbec zlá. My jsme vyhráli obod, byť jsme dovolili hostům 8x útočně doskočit, což je neuvěřitelné. Nicméně od začátku druhé čtvrtiny Nymburští začali míchat obranama a my jsme se s tím prali. Nemá to asi víc cenu komentovat, já jsem rád, že jsem mohl dát šanci některým klukům, který ji tolik sezóně nedostávají a my se musíme připravit v tom programu, který nemáme momentálně o nic lehčí než naši soupeři na Austrálii. Děkuju. Poprosíme hráči hostí. My jsme do utkání vstoupili, jak bylo řečeno, nervózně trošku, nedávali jsme úplně volné střely, ale měli jsme furt po celou dobu utkání, jsme si pomáhali útočným doskokem. Pak v druhém poločase už jsme se dostali vlastně na nějaký 10-bodový náskok díky vlastně střelám. A když už se soupeř jako snažil nějak zase dotahovat, tak jsme si vytvořili volné střely z našich akcí. Děkuju, poprosíme hráči domácí. Tak já gratuluju nymburským týmu vítězství. My jsme věděli, že Nymburk je silný soupeř a šli jsme do toho s tím, že můžeme hlavně jenom překvapit, když Nymburk nepřijel v té nejsilnější sestavě. Zvolilo nás asi hodně útočných skoků soupeře a dobrá trojková úspěšnost. To je asi ten hlavní důvod, proč jsme prohráli. Děkuji. Coach, player of the game, please. Kuba. Thank you.